No a už to. Ale to je koktejl, to je typlý, dneska točím já tady. Ty točíš dneska? Jo, nemá to kdo točit, on to měl točit tady s tou zlomenou rukou. Jo. A já ti do toho můžu ty ubít? Můžeš. To nevím. Ale nebo mám si jít stoupnout veš? Když ono vejš, tady mohlo jsi nepozdět. Nepozdět, nepozdět, vejš už moc. Tak co? Tak 25 stupňů. Tak Radek, pojďte na to! To je parník nějaký, tyjo. Ne, 12 je úplně. Tam jde ten trenér. Tam jdou pít kluci, tak každý chci mít dvou. Dobrá, a jak to poznám, že to natáčí? Tam máš jít nahrát. Já mám brejle. No, máš to tam. Ty vole, už to rozhodte. Pojďme ho! Nohy! No, tak já jsem jako může kombinovat, to jedni ten, že budou kombinovat. Pěkně! Pěkně! Podajdu, podajdu! Posolej, posolej! Galou, galou, galou! Pojem! Pěkně! Pojď to ven! Hej, hej, hej! Vešele! Na všechno. Posouvejte to, kluci! Posouvej! Házej to, kdy tam počkal. Nejhorší. Ne, nikoho neměl. Chci se jí nabíhnout. No, no to bude jedno, hele. Někdo měl přednost? Já jednak na to nevidím. No právě. To už nemáš tak točíš ty auta tamhle, jo? Jo, auta mám tam, je to dobrý, holky. To si právě dneska všimli, že? To máme taky smutné. My jsme tam jednom lidem tvrdili, že se neplatí. Jo, je to nahrává to. No to nejde vypnout. Naši udám naproti do brány. Tyhle jste ho sám, ale tak to běž! Musí ho zastavit, zalehnout. Hele, tak Vendy, pojď točit, já budu fukat. Proč to jenom držet, já jenom stojím. Pojďte, pojďte, kluci! Tak se vyměním. Teď nevidím ty postavy, ty pitka. Jsi brejle? No chce. To je prdno. No, odhaduju, no. No, já nevím, ty tvoje rektko byty. To je chybí ti, víš? Všimnou ti víc. Věřím. Člověk pak zvykne. No, to co ty tak zádej? Pojďte! Hrajou na jistotu, aby prostě se položilo. No. Kluci znova! Pojď, pojď, pojď! Pojď, škoda.
Podrželo. Pěkný blafát tam byl. Mhm. Odlitačku nebo. Hoje, kluci! Ty posaď, tam mají. Aby mě rozehrála. Tomuhle nařeš to. Že to dělají. Ty jsou krásně roztáhlý, no? Co dělají? Jeden kájou ty! Kájou tu!
tady na fanoušky. Nevím, jestli tam mají hlavy všechny. Jdeme. Hradec! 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 Na mě se nemůžeš spolehnout, já nemůžu křičet. Protože s tím hejbu... Dobrý. Tak šíša. Ne, to nebylo to Rado totiž. Rado to bylo. Rado. To víš, že jo. Rado. On čekal na tom, to skočil. On skákal pořád jak... Kurva šíšata! Mlín. Dobře, Rado, pojď, paní hlavu, pojď! Moc tam bohu, je to malý silný. A si vidím přístup, jo? Jedem kluci! Pěkně! A hnedka běhám! Vendu? Mně se to asi hrozně přiblížilo. Radio, vítej v klubu, připadám si, že to točím já. Já na to nevidím, když nemám brýle. Já jsem si je nevzala. Tak kluci, pojďte běhat! Honza! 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 Vašek je pánu. A jeden kluci, pojď! Pěkně! Nevadí! To bylo rychlý nějaký. Mě docela hrál dobře. Jsou. Na nohy. Jo, jdej to! Hezky! Naštěstí šel napravo, pětka jim vybíhala, viděla jsi? Pozor. Hradec? Zatím mám ho brát. Jdeme. Hradec? Raz, dva. Jdem hrát. Hradec! Hradec! Hradec!
chlapi! A do něj! Víťo! Hezky! Ale už se o něj nevopí. Zase nemůžou jít před něj. Stiskej ho tam! Ježi, za triko ho vzal. Dej to tam! Dej to tam! Kája! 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 Oni mají ale takhle domluveno. Oni mají takovou taktiku, no. Že mají... No jak to máme křičet? Kien. Tak jo, Kien, jo. 3, 2, 1. Kien! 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 Před host? On mu to vyhodil. Před host, no. Ano, nej, fajně! Tak Hradec, pojďte do toho! Pojď na 20 a můžeš
Čukej, jeden! Chudák musel jít zpátky. Co máš s prstíkem? Ten ho založil jak hovado. Jsi ho zapáčoval. To byl sprint. Tak kluci, Radek, pojďte! Honza! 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 To bylo dobrý, ty jo. Koukám, kde koho hlavu, tak Honza odezajíček. Honza odezajíček. Dobře. Tak jsem zvědavá teda. A si oni vyzkouší to číslo, jestli to musí udělat. Chci jenom to, aspoň to zkusit. To musí kopnout snad, ne? Ale jestli mu vytrčí to číslo, nebo to. Tak levou. Tak pojď! A teď se ubrkne, vole. Chce to ukřivit. Jdeme? Honza! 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 No a tak normálně to, jsem to nerozpohybovala, tak jsem si přivodila simku, že jsem tam nemám moc všechny telefony ve kluvec. Mám tam dost, ale nemám. No tak to bylo, teď ještě si začnu psát na rynku telefonu. Tak hrane, jdeme na to! Rado, fotbalově. Jasný, no. A chci vidět, jak se to brání! Když to vypnu, tak ti to dám. No, tak já budu zatím zatím písknout. Ne, že bych jako nemohla. Až se něco položím. Tam otáčím malý. To dám asi do chci, abych slyšela, když ti bude... No, aby ti to vrnělo.
Pak asi přibližuje. Vysoký! Gozda! Tam do něj tam. Pěkně. Ty krávo. Vysoká! Narada ještě. No nesmí za hlavu, jako. Pojď za hlavu. Co jsou rádi? Co se stekáš? Kouřák, tak hranec, pojďte do toho! Bude se znovu rozehrávat, my tentokrát už jak budou rozehrávat domácí. Ty jo!
Zabij ho! Hele, už se perou. Já ti. Já je teda zupen zrovna, vole. Vemte jim to! Pěkně! A už se hraje, kluci! Hezky! Bacha, bacha! Bacha! Co ho musí zeptat, tohle já zas nevím. Dobře! On si zabijou! Hezky! A co je? Kde on si? Hezky! Nazar! Petrom! Tam je nás víc! Jdeš tady, vole, prstem do se. Na zem! Pěkně! Skvěle bráni. Dělej, ale! Narvi, a to zábralí, ne? Pěkně, Honzi! A pak to byla lepba. Ne, a pak to, já nevím, a pak to byl nějaký dýmek, takhle zjistil. Já, ale to byl nějaký jiný to. Jo, a to je, no, a to je suverení, suverení. Jo, tak. Joey zase čeho pořadu dál? Jo, no. Vždycky proplet někam. A on je oba těch jízdil, a on tam ještě přijde. Zbrana do píčka. Předos. Questo mio, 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 questo m
A běžili!
Utíká tam tudy ty pičo, ale je to úplně děravý. To hra už skvěle nás. To bych prohrával. Jo, on prohrál, já to bych nevěděl. Poprý hra, co jsem vyhrál, ten hra. Prodloužení, prodloužení. A já musím si to sledovat takhle jako, to pak nejde. A co to je? Dojde k položení a zároveň vysoké skládce, je to za 4 body a koupete jednu konverzi a potom ještě se dá a body můžete získat za po falu. Takže nedostávám 10 body, což je 6. Jeden! Pěkný prasáta už tohle! Prasáci, kurva! A zaukažím to! Ty vole, paš! Klid, prostě! Do něj fouknu. Co děláš? Dorač, králové! Trampelí! We are lions! Hey. Hezky! Já jsem
slovem. Prostě nějaká firma, co by vybírá, tak to je jako, že by mě udělali službu. To nehodí mu to, co má mi důležitýho, a tohle mu hodí. Ale proč to bude nebo nějaká kravina? Nebo mu předem. No jistě, jsi doma nejsi. Já se snažím to. Tak snažím se. To se se něco děje, víš? No. Jo. Ty mě z toho vytočení, že? No jistě. To, co nemůžu, to nepotřebuji. No. Teď nevím, co to je. Tak. Posledních zkušek. Tak děkujeme všem fanouškům za to, že se na nás přišli podívat, že nás přišli.